Ahoj, tady je Nika a vítejte zpátky u hry Age of Mythology rozšířené edice, kde se časem dostane ve snad i k Číňanům, každopádně teď jsme v Egyptě. Pojďme na kampaň! Is that the place? Yes, Kemsit's stronghold. The peace is inside. Are the men prepared? Yes, Amun-Ra. Good. If Kemsit is there, no one is to touch him but me. The farmers must be weary of their island neighbor. Že bych ti nevěřila, myslím, že ho sama nedáš. Dostaň Amun-Ru do vesnice. Gereg. OK. Kde jsme? Joha. Ak. Myslím, že jsme tady dole. Trošičku blbla. Ak. A nemyslíš si hrát s nosorožcem, asi zatím ne. Pak to prozkoumáme tady. No hlavně, už jsme zase modrý, takže svět je zase v pořádku. Já se, co se týče barev, mám radši červenou. Ale takhle v té hře mě to hrozně mate. Yami, people of the Nile. I am Amun-Ra. Enemy of Kemsit. Assist us and we will end his pillaging of your lands. We will help you visit the farmers to spread the good news, Amun-Ra. Thank you! Bring Amun-Ra to any additional buildings or villagers to convert them to your case. Cause, pardon. Takže potřebujeme, aby Amun-Ra to celý obešla a všechno, co potká, by teoreticky se mělo předělat na modrý. Tak, každopádně, tady si pošleme průzkumníka. Co to bylo? Rick Amun-Ra Osiris Peacebox, no tak to je jasný. Každopádně ano, přístav je náš, super. Funguje. These towers will help defend the harbor while you build a navy. Hezky, hezky, bezvadný. Tak budeme každopádně potřebovat ale víc. Krieg? Přejem tady jednoho člověka, abych postavil určitě víc. A koukám, že hned za začátku jsme na tom docela špatně se zdrojema. Tady je nějaký zlato. Ale nevidím sběračskou tu, takže tu si postavíme. Budeš makat na pole. Ty běž teda na břevo. A ty! Já jsem říct na buvoli, no ale... Chudáci buvoli. Jdeš taky na pole, zatím na pole. A Manda se tady obejde. Koukám, že minula nějaký lidi, úplně to nevyšlo. Cože, kdo povstal? Jo, super, faraon, aby vedl náš lid. Jak se jmenuješ? Amhotep, to je dobrý jméno. Co budeš pamatovat? In wedge. To beru. Tak, pojďte někam sem, do nějakého volnějšího prostoru. You i ed. Into you. Tak. Co jste tady objevil? You i ed. Into you. Jsou nějaký červený, co po nás střílej. Nehraju, ale za pět to zvládneš, já ti věřím. In which? Brig? You I air? Jsou prachy. Taju. Ak? Dobře, tak si tady postavte tu sběratelskou stanici. A až to půjde, tak to tady přestavíte teda. Až nasbíráme dost zlata. Into you. No, trošku přeháníš, ale dobře. Tady je lampička. Tai you. Hawk.
Tenhle ten monument si nemůžem zabrat pro sebe. Já bych ho docela chtěla. We should scout Kemsit's whole island before we choose our beachhead. Měli bychom prozkoumat celý Kemsitův ostrov předtím, než se rozhodneme, kde se teda vylodíme. S tím celkem souhlasím, Amandro. Myslím, že bychom mohli použít Leviatana, protože ten zároveň slouží i jako transport. Určitě si budu chtít udělat nějaký tyhle ty kladivouny, ty jsou výborné na námořní jednotky. Každopádně na to budeme potřebovat spoustu dřeva, což teda jako zatím fakt nemáme, takže budeme hromadně vyrábět dřevo asi. Ani to nevypadá, že by tady bylo nějak hodně ryb. Tady je akorát hodně krokodýlů. Výborně, šikovná. To je asi první vesničan, který se nezastavil vlastníma stavbama. Se jen tak nevidí. Tak trošku rozšíříme naše impérium. Postavíme nějaký baráčky. Postavíme nějaký ty monumenty, protože momentálně nám žádná budova nevyrábí víru. Což je trochu problém. A Amanra ještě musí teda prozkoumat zbytek ostrova, který nemá. A taky musíme poslat někoho, aby prozkoumal Kemsitův ostrov. Takže máme toho ještě docela co dohánět, opravdu. Jo, tady byla ještě vlastně lampička na té druhé straně, takže Amanru... Nebo Amanru, než to tady doprozkoume, ještě nemáš nic poprozkoumaný, hergot. Fuj, tady byl. Je možný, že až to tady doobjevíme, tak ani žádný baráčky nebudeme potřeba stavit. Uznávám, že jsem si mohla vyrobit levnou přepravní loď, ale prostě tohle mě tady je skvělé, já jsem si nemohla pomoct. In wedge ak. Irifer. Irifer. Možná bychom si měli udělat nějaký chrám blíž. To je docela daleko. Irifer. Ale my jsme měli návštěvu. No, to je hlavně, že máme tady věže a ani jedna ji netrefí. Počkej, jak ta Amandra tam není? Dobře, to se trochu nepovedlo, uznávám. Takže musíme za prvý vylepšit věže, zlepšit jejich přesnost. A taky potřebujeme konečně nějakou armádu, evidentně. Tohle není dobrý. Tak, teď má Leviathan na hlavičce vlaječku, takže Amandička už je vevnitř. Předpokládám. In wedge. Taiyu. Krokodýl na mě neutočí, jsem úplně nečekala. Podíváme se, co je tady dál, když už jsme tady. Irifer. To další tři lampy. Taiyu. Tak jo, tyhle krokodýly už utočej. Irifer. To se Amandra zblázní, než to celý oběhá. Mám ještě nějakého hrdinu, který by mohl pro to dojet? Nemáme. Amandra musí ještě prozkoumávat tady ten ostrov. Na to nemáme často tyhle ty blbosti. Tak, myslím, že v tuhle chvíli jsme prohlídli opravdu všechno, co se prohlídnout dalo. A zabrali jsme všechno, co se zabrat dalo. Takže Amandra se vrátí zpátky do tlamičky Leviatanovi. Doprozkoumáme vlastně, vezmeme ještě zbývající lampičky, doprozkoumáme zbytek těch rýžových polí tady dole. Nebo co to je. A potom se vrhneme
na průzkum Kemsitova ostrova. Zatím se prohlídneme jenom zběžně jeho pobřeží. Takže pošleme jednu sem, jednu sem, jednu sem. In wedge. Dovolila jsem Prosperitu, aby rychleji stížili. Mandra už se mě pozva. Už to na nás utočíš, alalalala. Kdo z koho? Myslím, že jsme nepřežili. Seth has sent giant turtles to defend Kemsit Island. Tak jediná, která žije, je tahle. Manro, kde jsi? Kde seš? Už to prosím tě pozbírat. In a jerek. Irifir. In a jerek. Irifir. In a jerek. Irifir. Irifir. Takže uznávám, že není asi úplně praktický, aby s ní jezdil celá armáda teda. Asi není úplně ideální. A já postavím tady do vchodu. Kdyby něco přijelo, tak se mohli bránit. Into you. Trošku jim poničíme zásobování. Jinak si myslím, že bychom se mohli vrhnout cestou zase těch mytických jednotek. Co se týče pozemního útoku, ten vodní útok budeme muset držet v mezích použil dřevěných pravidel. Jasně. Plavidel, vzhledem k tomu, že ty víry nebude za stolik. Tak to takhle trošku zkombinujeme. Trošku mi chybějí řekové, protože bych fakt chtěla skillu. To by bylo fajnovi. Bohužel skilly nejsou. Když jako uznám, že Leviathan je jako... solidní, teda není žádný bečko, jo? Into you. Ale stejně. Jako útok 50. Se nablízko, ale hodně, hodně jako... Hodně dobrý. Ak. Tak vypadá to, že konečně... Ak. Konečně máme... Sebraný všechny lampičky v dohledu. Takže nikdy žádná nezůstala. Takže budeme pokračovat v průzkumu. A taky to bude chtít asi postavit ještě nějaký baráčky. Že jsme už, myslím, objevili všechno, co šlo objevit. Takže bych to viděla tak, že se tady vemem pána. A necháme ho postavit nějaký baráčky, pokud nás to teda ještě samozřejmě nějaký baráčky postavit nechá. Irifir. Čtyři, no, aspoň něco. Into you. Já koukám, že ten Leviathan má i mnohem větší místo. Teď jim se ta předpravní loď uveze 10 jednotek, tak ten Leviathan má 20. Přece jenom má větší břicho, takže to dává asi logiku. Taková menší flotilka. Pohoda, jenom nějaký lodičky na vejletě. Ježiš, ty ne! Ty máš rybaři, ty vole! Taky ne! Vrať se! Into you. Nejezdí za ní, je to past. No, vyvolal jsi z tornádu, já jsem ti z něj utekla, tak jsem si spokojený.
Gary. Nikdo za ní neplavte, je to pastička. To už byste mohli vědět. Lotně blbý. Tak jo, byl nám doporučen důkladný průzkum prostředí, jasně, pobřeží předtím, než se vylodíme, jo. Takže uděláme teda důkladný průzkum. Tak, prosím tě, běž postavit tu, ten, tržnici. Moje slovní zásoba dnes opět stojí za prd. Opravdu moje vyjadřovací schopnosti nikdy nebyly lepší. A hlavně se to den ode dne horší, to je na to úplně nejlepší. Jako když chcete být spisovatelem a textařem a nejste schopní se vymáčknout, tak je to docela blbý. Tak, paráda, tržnici bychom měli hotovou. Tak, co máme na výběr? Tota nebo Osirise? Já si myslím, že meteority a Fénix se budou určitě na téhle mapě hodit spíš než Mumie a syn Osirise. Že hlavně Fénix se můžeme poslat přes vodu, že jo? Takže Tota, dáme Tota. Tyjo, ty leviatani jsou pěkný mrchy, ale ty... mi ty lodě žere, jak kdyby se nechumelilo. Tak to ne teda. To ne. Jste viděli, jak jednoho mám, já ho tam taky pošlu. Fénix je takový béčko, protože musíš zvládnout, ty jsi to dřevěný a ty jsi ohnivej pták. Snad zlokyky věci. Co? Ještě? To říkám, úplně. Ale proč tu let někam vejš? Někam z dosahu věží střílecích, pokud možno. Stejně já si umřeš. Ještě, že jsi Fénix. Ale už si nepamatuju, kolik stojí tě zvednout. Doufám, že nemoc. Smažení! Že by mu to zrovna moc dělalo, se nedá říct. Ale to jo, a přitom kosím i stromy, to je docela hustý. Šejkulka. Ale jestli tady nemají nic střílecího, tak to myslím, že můžeš vesele pokračovat, protože to vypadá, že tady nic střílet neumí. Normálně jim to tady po rekti. Já ti pošlu nějaký kámoše na pomoc, tohle vypadá jako docela dobrá taktika. Geralt z Igny to sice není, ale jako umíš to dobře. Tak a já ti začnu tady schromažďovat posily a pošleme tam za chvilku i pozemní armádu. Sakra. Musíš se narodit, ale rychle. Dělej. Tak, a můžeš veselé pokračovat. Aspoň se mu obnovilo zdraví, ale co beru. Sakra, máme návštěvu. Pryč. Faraon útočí. Sakra. On po druhý už obnovit nejde, myslím, ten Fénix. Ne, to je vajca jenom jednou. Bohužel. Takže nejdřív zabijte faraona, který útočí do vzduchu. To je on nějaký moc silný, ale... Dobře, jsem asi úplně trochu přehodnotila. To nestihneš? To taky nestihneš, až nemáme rozbíry. Tak tohle ten plán úplně nevyšel, ale docela jsme načali tu bránu, teda. Tak ještě zkus chvilku ožehávat a ono to třeba projde. Nebude z tebe Fénix, asi ne.
8:29, to zkusíme to, musíme tě hned teda uklidit. Chci říct, že jsem teda jako nečekala, že to bude takhle dlouhý. A když pravděpodobně vy z toho vidíte fakt jako zlomek. Vzhledem k tomu, že to asi bude hodně sestříhaný, protože tady spousta čekání, jo. Tak, pošlu na průzkum, třeba ještě něco uvidím. Tak, co se tady děje? Enwich. Tady na průjížďce. Enwich. Co tady vůbec děláte? To jsem vlastně poslala. Co možný. Kdo si to má pamatovat, že? Into you, Garrick, in which. Garrick. Třeba já myslím, že je dobrý nápad, aby zničili všechno, co je jakoby v dohledu a můžou zničit. No ještě, jak se hezky objevilo, co tady máš černou díru? Co ty tady nemáš do čeho? A já ti hned nějakou práci najdu. Nemá probléma. Co bychom mohli... Další chrámy potřebujeme. Vždy a dřevo. Ferdíček vás zdraví. Dneska se zase rozhodl, že si bude povídat, takže Ferdík se povídá. Ahoj Ferdíku. No pustinku to víš, že jo. Prostě je to tak, no, tady se bez Ferdíka prostě neobejdeme. Tak, máme ještě populační místo, takže uděláme nějaké lodě. Budeme moc pomalu, ale jistě se vylodit, takže možná další lodě už ani nebudeme potřebovat. Tak, pokud je mi známo a nestihli postavit další, tak jsme zničili všechny přístavy okolo. Zničili jsme všechny většinu budov, které šly zničit z moře. Takže myslím, že jsme ready. Tady máme připraveno menší, fakt jako menší armádičku. Takže je tam pošleme na vylodění. Dala bych to někam sem. A rozhodně budeme s tím připravovat další armádu. My jsme tady zapomněli Amandru. Ježíš, co tady děláte? Kdo vás tam poslal? Vraťte se! Jaškovi v oči! Nikdo neříkal, že máte útočit do prčic. Enwich. Tayo. Se mi zdá. Enwich. Transportní loď, odjeď. Transportní loď, odjeď. Ty to vylož. Vylož. Slyšíš? Vylož. No. Dobrá. Můžete prosím někdo dojet pro Amanru? Tak jo, myslím, že bychom se mohli seskupit a pokračovat v cestě, ne? Kotole už trochu přeháníte. Pojďme. Where are you hiding, Kemsit? Are you refer? Mezitím budem určitě budovat záložní armádu, protože si úplně nemyslím, že tohleto zvládnem. Dáme trošku sílu mytickým jednotkám. Víme, jestli to bude k něčemu. Na budově se vyhodněte. Já pomůžu, a? Nemůžu vyvolat. Se dokud trvá zatmění, tak nemůžu použít meteority. Nevadí. Thank you.
Osiris box. Now, where já bych řekl, že to je pas na Manro. Ale to se dozvíme až příště. I have something I've been meaning to give you since you first ran from me at the temple, Kemsit. Pishnio! Pishnio! I'd like nothing better than to drain your blood into the sand, Amanra. But I cannot waste time with you now. Oh. Coward! Your time will come, Amanra. Soon. Každopádně to bude pro dnešní díl vše. Já vám děkuji, že jste tady se mnou byli. Dneska to bylo to zase trošku delší pro změnu. Pokud se vám video líbilo, nechte mi like, případně nějaký pěkný komentář tady dole. A u příštího videa. Ahoj!